Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát bych chtěl ukázat takovou jednu anomálii, která se vyskytuje u všech enkových zařízení, což znamená sextanty, SXT, 711 a i karty R52N nebo HN. Ta anomálie spočívá v tom, že když teď tady zapnu test rychlosti, tak začne jednotka nebo karta bzučet. Já doufám, že to tam bude slyšet v tom telefonu, ale je to teda hodně zajímavý. Takže teda já spustím test a přesunu se k jednotce, která bzučí. Tak doufám, že to je slyšet. Já to teď vypnu z proudu, jestli to bude slyšet. Teď to zase zapnu. Tak, ale vypadá to, že ten test se odpojil, takže teď to neuslyšíme. No, ten test se ukončil sám od sebe. No, je zajímavý to, že se to stává ve stanici i v bridži nebo v AP, to je jedno. To na to nemá naprosto žádný vliv. A největší zajímavost je taková, že tato jednotka, jakoby přes který generuju ten test, tak ta to nedělá. Přitom generuju ten test ve obou směrech, takže přijímá i posílá a tahle ta to prostě nedělá. Když bych tu jednotku vzal a dal ji na to místo, kde to bzučelo, tak začne bzučet. Takže je to hodně zajímavý a vůbec nevím, jaká součástka to dělá, ten bzukot. Jde to asi ta nejspíš přes ten piezo člen, ovšem nevím, co to vyrábí a vypadá to prostě, že to způsobuje i nějaké rušení. Takže to ještě se zjistí časem, co to dělá, ale je to hodně zajímavý, že se to prostě děje na té vzdálené straně, ne na té, kde jsem spustil ten test. Takže to bylo dneska všechno a zase se uvidíme někdy.